budete slavit. No jasně, že budu slavit, já už slavím. I ten můj pobyt tady u vás je teď pro mě oslava. Já za sebe, nebo jinak hovořit nemohu, musím říci, že opravdu bych nevěřil, když jsme měli rok 90, rok 91, že budeme slavit 30 let výročí za takovéto politické konstelace. Takže člověk, který slíbil ve volební kampani, že bude spojovat lidi a že bude respektovat všechny a vůbec si neuvědomuje, že on je prezidentem i pro ty, kteří ho nevolili. Takže musím říci, že za sebe, za Igora, musím sahat do samé podstaty, jakoby vnitřku, smyslu svobody, demokracie, abych jako obstál vnitřně v té době, která se tady teď děje a kterou bych zjednodušeně nazval plíživou normalizací. Plíživou normalizací, skutečně. Ještě mi dovolte prosím říct, že já vlastně velmi bych byl nerad, aby to jako působilo, že teď je ve mně nějaká hořkost nebo zklamání. Já jsem spokojený člověk. Tak chci jenom složité věci, ano, které ale se dostaly do pohybu díky naprosto jednoduchým vzkazům veřejnosti. Strachu. Díky zahrání na temné struny. Vy víte, že já se zabývám i těmi takzvaně duchovními jako záležitostmi, tak hledám, co je uvnitř člověka, co je mimo člověka. A vím, a znám to velmi dobře sám na sobě, že jsme všichni složeni jak z dobrého, tak zlého. A stejně jako v rodině, na pracovišti nebo mezi přáteli, tak i v čele státu máte volbu, jestli budete vyvíjet pozitivní aktivitu, jestli budete vysílat, použiju to slovo ezoterické, vibrace, energii, jestli prostě budete, ano, budeme na sebe dělat takhle. To jsem když si viděl v televizi. Miloš Zeman se rozhodl pro tu taktiku rozdělení, pro tu taktiku urážení a on tím dělá obrovskou medvědí službu téhle společnosti. Jemu a jeho podivným poradcům se podařilo zasít do společnosti rozkol, nenávist. A zakončím tenhle ten úsek tím, že bych chtěl připomenout, že odlišný názor přece není projevem nepřátelství. Odlišný názor je přirozenou součástí společnosti. A oni nás naučili, abychom se nenáviděli a nadávali si, pokud máme na věci odlišný názor. Politicky, společensky, ekonomicky. A fakt za to může prezident Zeman a ta strana prezidenta Zemana? Do značné míry ryba smrdí od hlavy. Tady se dějou věci, které ještě před pár lety byly naprosto jako nemožné. Ta společnost se velmi rychle pomocí i jako bezpáteřních lidí, kteří se dostávají k moci, začíná dostávat do toho stavu, který jsme znali z normalizace 70. a 80. let. Je tady pořád svoboda. Jsou tady to, média. Vy jste jedno takové médium. Zeptat. Ale kam se podíváte, tam vidíte tu plíživou centralizaci moci. V jednom z těch vašich videí říkáte, to, co se teď děje v naší společnosti, je něco, co lze vzdáleně přirovnat k plíživé normalizaci, což jsme zažili po vstupu sovětských vojsk v 70. letech. Fakt. Můžu? Fakt. Možná můj takový největší omyl, nebo taková deziluze vlastně z toho listopadu 89, spočívá v tom, což je odpověď, že já jsem si myslel a mnozí další, že vlastně ty nešvary, to pokřivení i toho charakteru lidí, že to všechno pochází z toho komunismu. A já jsem podcenil za sebe, za Igora, tu pokřivenost těch duší, nás, občanů, díky těm historickým zlomům, díky tomu, jak byl ten demokratický vývoj vždycky přetržen za první republiky, za druhé světové války, v únoru 48, v srpnu 68, docházelo k trvalému porušování té kontinuity. Buď byla umlčována, nebo odcházela intelektuální elita. A já jsem si, a teď řeknu to nejdůležitější, já jsem si neuvědomil, že demokracii nestačí vybojovat jednou a ona už je. Já teprve teďko vlastně zjišťuju v těch posledních letech, že demokracie není trvalý stav, ale je to princip. Princip, který musíte ochraňovat. A ten vtip je v tom, což je další moje poznání, že tu demokracii vlastně tu neochráníte jenom v těch volbách. Tu neochráníte jenom při případné demonstraci. Tu ochráníte v sobě. A vy vlastně už ztrácíte jakoby ideály, iluzi
a vnitřní demokratičnost, když se smíříte s heslem nebo větou, kterou já často slyším i na vesnici, dobře, že tam je, dřív kradli všichni, teď krade aspoň jenom jeden. A já to říkám, tohle myslíte vážně? Ty jako otec rodiny a vy víte, o kom hovořím. Tohle se říká na adresu premiéra. Ale přece my nemůžeme jakoby v demokratické společnosti přijmout princip takzvaného menšího zla. Stejně jako neřekneme, dobře, že vraždí jenom jeden, je to lepší, než kdyby vraždili všichni. Tuhle zemi mám velmi rád. Já taky. Tuhle zemi mám velmi rád a já mám pořád velmi vysoké mínění o lidech tady u nás. Ten potenciál lidí v téhle zemi je fantastický. Ale jako kdybychom si nějakým záhadným způsobem neuměli vládnout. My buď fungujeme jako pod něčím jhem, nebo fungujeme, když emigrujeme do nějakého jakoby tvrdého systému třeba západního světa, tak pak máme skvělé, úžasné emigranty. Ale tady u nás je obrovský problém. Podle mého názoru tady nebude alternativa, dokud bude převládat myšlenková lenost voličů. Jestliže jim stačí ty takzvané marketingové koblihy, takové výkřiky, jako teď zase pan Babiš zcela nesprávně řekl, že je spravedlivé brát si evropské dotace, protože my přece posíláme dividendy, což je naprosto nesmyslné smíchání dvou ekonomických pojmů. A ti lidé mají pocit, že ten Babiš to vlastně dělá zase správně, že se za ně takzvaně bije a že vlastně trestá zlou Evropskou unii tím, že odebírá dotace. My jsme se kvalitativně posunuli do většího sudu marazmu, abych nepoužil slovo sraček. Ale pozor, je to výzva. Je to výzva. Není možno říci, je to špatně a kašlu na to. Je nutno říci, věřím ideálům toho listopadu, věřím svobodě, nenechám si vzít to výročí. Oni to nechtějí slavit, protože to, oni to necítí, protože oni nechtějí, aby lidi si uvědomovali svoji sílu. To je to moje oblíbené, já si to pamatuju ze školy, to jsou ty svatoplukovy pruty. Ten svatopluk kníže si zavolal ty syny a nejdřív zlomil jeden prut a pak říkal, vy jste tři. A když takhle tři, tak takhle je nevohnete. A proto oni nás rozdělili. Proto oni nám falešně namluvili, že jsme kavárníci, sluníčkáři, protiemigrantská vlna. Teď to není... Pro, myslím, proti, že byste asi ta pro... Ne, já jsem chtěl jmenovat proti stranu. Jo, takhle, dobře. Jo, jako jo, takzvaní vlastenci. Ale teď to není pravda. My jsme jedni občany, jedními občany jedné země, která pořád funguje, prosperuje, je krásná, má fungující ekonomiku a pouze by měla dokázat zlepšit svůj politický systém. V důsledku čehož by se umírnila korupce, zefektivnil by se výkon státní a vládní moci a do čela by se opět dostali morální lidi, kteří mají kredit a kteří dokáží do té společnosti vysílat pozitivní signály. Vždyť to není nic složitého. No není. Demokracie se nebuduje jenom venku. Demokracie se buduje uvnitř, vnitřními postoji. Já prostě bych neměl jako člověk a jako občan, jako volič, přijímat kompromisy. Když je nejhůř, to dělali naši předci, tak se utíkali k velikánům naší historie. Máme tady Masaryka, máme tady Čapka, máme tady lidi z obrozenectví, máme tady spoustu lidí, kteří milovali tuhle zemi, milovali češtinu a dokázali trpět. A trpěli v koncentrácích, jak v nacistických, tak v komunistických. Vždyť my jsme nespadli z višně, my jsme nespadli z měsíce. To ne. Je tady linie, je tady tradice a podle mého názoru je v současnosti u moci skupina lidí, která nás chce rozdělit, která chce rozdělit svatoplukovy pruty a postupně je rozlámat.